Ahoj lidičky, já vás vítám u dalšího videa. Dneska jsme tady ve zlínském studiu Schmidt, který najdete vedle Myslivny. Dneska je mým váženým hostem Markétka. Můžete ji znát na Instagramu jako Markéta v troubě. Ahojte. Ahoj Marky. A my si z Marky dneska připravíme, upečeme hruškový koláč s tvarohem. Bude tam i tvaroh. Tak Bude. jo, že mi na to. Marky, co budeme potřebovat všechno? Takže, vezmeme smysku. Ten koláč je hrozně jednoduchý, je nejvíc oblíbený ze všech mojich receptů. A fakt je hrozně jednoduchý, že se to zamíchá v jedné misce, ve druhé ještě teda ten krém a všechno se to upeče v jedné formě. Takže začneme. Budeme potřebovat, já jsem to trošku dala do zdravější formy, takže místo hladké mouky tady máme mandlovou mouku a rozemlela jsem ovesné vločky úplně jako na mouku. Takže to jenom nasypem do mísky. Vlastně všechny sypké suroviny. Máme tady ještě třtinový cukr. Dá se nahradit třeba i medem? Nebo máš tady spíš sypkou variantu, takže třeba kokosový cukr. Jo, nebo panela třeba. Nebo třeba něco jo, spíš sypkého, protože... Jo, protože vlastně to bude ten korpus, že jo? Jo, to bude spíš, bude se to dělat drobenka, takže med by se tam asi jako mazlo. To asi ne. Tak, kakao tam dáme. Zkuste vybrat nějaké kvalitnější. Fakt je to potom jako mnohem lahodnější, když si vyberete nějaké lepší kakao. Tak a dáme tam trošku vinného kamene. Můžete tam dát kypřící prášek, vlastně jste zvyklí, ale vinný kamene je takový jako lepčejší. A tady mám na chuť perníkové koření. Jsou to dvě lžičky. Jo, potom asi stejně ingredience dáme pod recept. Všechny, aby věděli. A ještě z kořici. Mně se to k těm hruškám, bude hruškový, teda jsem říkala, jo. K těm hruškám se to tak jako dobře hodí. A všechny ty sypké ingredience teďka zamícháme, nejlíp asi vidličkou. Ono se to tak vždycky jako pěkně promíchá, prokypří. Tak, aby tam nebyly žádné hrudky, aby to bylo takové jednolité. A s jakýma moukama to máš ještě vyzkoušené, ten korpus nebo to těsto? Ty jsi říkala, že zkoušela více, no? Většinou hladkou nebo špaldovou. Aha. Tak to je jako různě to. S tou zdravou, bude to takové, trošku to má jinou konzistenci, když se to dělá s tou mandlovou jo, nebo s tím ovesnýma. Není ten lepek, tak no právě, no. Ono to moc nedrží. Ale jde to taky a je to moc dobré. Člověk se s tím možná vyzvenu trošku nádře potom. Trošku jinačí. A teď tam dáme máslo. Tak a teď bude taková ta část, kde je potřeba to konečky prstů prostě spojit, aby se to všechno ubalilo dohromady. Takže tak. Co děláme s tím krém? To jo, bude chvilku můžu. Trvat? Jo, můžu. Takže. Tak já se dělám tady instrumenty. Tak co potřebujeme do krému, teda všechno. Takže, tvaroh. Jaký dáváš? Plnotučný nebo polo? Plnotučný dávám, ale jde to i s polo. Jo. No, taky radši víc. Já dávám. Taky. Zakysená smetana. Na té chuti přidá daleko více. Mně to taky přijde. Je to tučná. Ale pamatuju si své doby, kdy jsem velice povšem. Light? Nebylo, no, nebylo to dobrý. A bílý jogurt? Jak dlouho u vás doma vydrží takový koláč?
S dětma. Do druhého dne do snídaně. Tady máme. Pudinkový prášek. A je to s pravou vanilkou. Tak je lepší si vybírat lepší pudink s pravou vanilkou. To fakt líp chutná. Jo, určitě. Tak, a dvě lžíce medu. Jo, to u nás taky, když něco pečeme nebo děláme něco sladkého, tak to moc dlouho nevydrží. Máme zatím jenom jedno dítě, jak to bude potom vypadat, jako no, bude. No právě, dít. Máme dvě a ještě vždycky přijde někdo náhodou kolem na návštěvu. Tak vždycky vyfasuje něco sebou. Já udělám všeho většinou dvojité množství ještě. Tohle by měla být původně drobenka, ale fakt, když se dají ty zdravější mouky, tak to úplně tak nevypadá, ale nebojte se toho. Jako bude to dobrý. Jo. Jo. Tak ono se to vždycky chová. Jo. Ty mouky než... Bude to dobrý. Než ty klasické obilné. A ty máš tady vlastně štivočky. Jsou bez lepku. Takže to bude bezlepkový. Přesně tak. Zdravá, bezlepková varianta. Tak, co to máme? Tak, vymazali jsme si formu máslem a teďka 3/4 toho těsta dáme do formy, uděláme si takové dno toho koláče. Tak, můžeš třeba loupat hrušky mezi tím. Jo, můžeš loupat hrušky. Se to tady nějak rozdělím pomyslně. Zkoušela jsi třeba i s jablkama ho dělat? Jo, dělala jsem to, ale s hruškama je prostě lepší. Všichni vzpomínali na ty hrušky, to bylo nějaké období, kdy bylo málo hrušek. Jabka jsou v dispozici pořád, že? Ale... Všichni mrčeli, no, to nejsou ty hrušky. Jo, že to. Jo, ale ono, takové je to podzimní. Jo. Ale ty jablka vlastně jsou, že podzimní. Jsou, taky. Ale ty hrušky mají takovou lepší chuť, no. A tenhle koláč má teda největší ohlas, jo? Jo, nejvíc to lidi pečou. Jako, nejvíc pečou. Jako chodí mi třeba 15 fotek týdně, to jako hruškáče. To je fajn. To je milá odezva, no. Jo. To je takový jako šup-šup, no. Nejvíc lidi pečou to, co je prostě rychlé. Ale často mi píšou, že už to, už to pečou třeba po 10, že se u nich jako zabydlel ten koláč. Tak, to, to mám vždycky největší radost. Jo, tak já to chápu, že dneska každý si zdá, že máme málo času. On je jednoduchý, ale přitom je to jiné, než když jenom vyliješ nějaké těsto na plech. Jo, tím, že tam je ten krém. Je takový originálnější, no, trochu. A přitom to není jakože časově náročná. A ty koláč budeme péct tady v té troubě v litrích, což je francouzská trouba. A ta trouba, ty trouby, tenhle značek jsou tak tré, že si dokážou lidi sami, buď když tam dáte nějaké jídlo, i přednastavit úplně sami nějaký program na pečení. Ale my jsme si vybrali z programu Cukráš, kde máme přednastavený program drobenkový koláč s ovocem. Takže tam koláč jenom šoukneme a ta houba si už to sama nastaví a bude sama péct. Takže jsme zvědaví, jak to dopadne. Tak. Ještě chvíli budeme mít. Jo, ještě chvilku, už jo, to bude. Jasný. By ti pomohlo. Ne, v pohodě. Máme jeden nůž. Je lepší nedělat úplně tenké plátky. Ono je lepší, když to tam je prostě tak na zkus. Jo. Potom ty hrušky. Okay. Plátky se mi tak nejvíc osvědčily, no. Jo, zkoušela jsi třeba jakož na ty... No, zkoušela jsi třeba kostičky, no, a to už je zase moc. Že na, jak se to nepeče až tak moc dlouho, tak je to... A jak se to krájí potom s těma hruškama v pohodě? Dobře, oni jako změknou. Je to tak v pohodě. Jo, tak paní. Možná to bude až stačit, uvidíme, když to překrojíme. Tak, a teď si vezmeme ten korpus. Tak jsme si to udělali to dno a i okraje, dejte až úplně nahoru. A teď jednoduše vezmeme, no, tam spadlo si hruška. Semíčko, z jablíčka, z hrušky. Tak, no, my to tam jednoduše vylejeme.
A mě jako nezašpiní mimo z nádobí, všimáš se toho, jo? Jo, takové ruce tím minule nevíš. Ale to všechno zemlou pánu. Jo. Tím mám nádobí. Tak. A nepotřebujeme stěrku, nebo takhle. Ono jak jo. Je to. Je to úplně to, hm? Bych doma zvládla i zjistit. Jo, přesně. A tak to rozprostřeme až úplně do krajů. A je to všude. Tak. A recepty si vymýšlíš úplně sama, nebo hledáš někde nějakou inspiraci? Jakdy. Něco mám třeba, co máme jako rodinné recepty, mm-hmm. a něco třeba někde zahlídnu. Ale spíš třeba vidím někde fotku a říkám mm-hmm. si, jak to asi mohli udělat a podle toho si to mm-hmm. jako upravím sama. Nechci prostě kopírovat nějaké, yes. nějaké recepty. Aha. Tak. To naskládáme ty hrušky. Tak, efektní to dělat takhle do kruhu. Ono se to pak sice ještě zadrobí drobenkou, ale až se to potom jako dobře krájí. Mm-hmm. Tak si to tak nějak naskládáme. Nemusí to být nějak úplně uhledné. Tak. Mm-hmm. A zpěnou ještě ke svačině. Mm-hmm. Stačí tak většinou 3 větší hrušky, mám to tak nějak vyzkoušené, že to stačí. A jsou lepší tvrdší, nebo ne? Jsou tvrdší, jo, lepší. Lepší. Mm-hmm. Fakt je to dobré, jak je to potom takové na zkus, no. Mm-hmm. Tak. Krásné. Doprostřed to tak nějak naskládáme. Můžeme tam dát ty menší kousky. Mhm. Tak já taky. A to tak má být, ne? Ona se pak zapne, když to tam dáme, ne? No, ale tak a poslední krok, nadrobíme tam drobenku tady nahoru na ten koláč, co nám zbylo vlastně to těsto. Mm-hmm. Nechali jsme si zhruba třetinu. Či tam je třeba mm-hmm. pekář. No je to všechno. A jakože to zná ty recepty, jako by víš, že to má spoustu těch variant. Jo, je to fajn. No, ovocní a jogurtový. Mm-hmm. Tak, už to tak jako skruba máme. Mm-hmm. Tak, a dáme to do té trouby. Můžu tě poprosit? Než tam? Otevřeme to. A jdeme na to. Tak. Nahoru tady? Nahoru? Mm-hmm. Jo, třetí, to bych měl. Jo. Otevřeme. Tak. A to asi musím potvrdit, že? A už se to peče. A je to tam. Zavolala nás trouba, že už je koláč hotový, tak my se jdeme na něho podívat. Zase jsme zvědaví, jak se povedlo. Mm-hmm. A jsme si dělali srandu, že vítáme Marky. Marky, co říká tvé oko? Úplně super, takhle to má vypadat. Tu každou nějak víc. Aha. Trošku se to ještě jako třese ta náplň, ale nechte to vychladnout a bude to i dobře krájet. Musíte být to trpělivý, ne, jste dělat něco jiného, když na tím budete takhle stát. Budete takhle čekat, ale musíte to někam dát na bok. Hlavně někam, kde se na to nestanu třeba se zvířata, vaši domácí. Nebo děti. Tak, koláč už nám vychladnul. To je teďka poslední část, Marky. Tam je krásnější. Jo, můžeme nejlepší. Krájet. Musíte fakt počkat, než to vychladne. No, hlavně u těch jiných mouk, že jo. Té mandlové, to je hodně důležité. Protože ono se to jinak sype. Takže musíte být fakt trpělivý. I ta náplň by se jako roz... To je pravda, jo. Přizla. Jak je tekutá. Tak, dáme to na talířky. Krásné. Tak, to je vždycky moje funkce na oslava. Vždycky krájím do. Jo? Všichni se to vždycky bojí. Pojďte to někdo nakrájet. No, však. Tak. Jdeme dát vidličky. Můžeš to ochutnout, Haní. Oh, tak jsou z toho. Krásné, tak to ochutnám. To je nedoží. A mě to chřupe. Mňam, mňam, mňam. Za mě dobrý, vynikající. Tak vyzkoušete doma taky? Zkuste to, je to jednoduché. Recepty najdete u Marky na Instagramu, Markéta v troubě. A nebo vám ho ještě hodíme tady pod video. Mm-hmm. Dáme ho i k tobě. Ke mně na stránky hodíme. A to můžu zkusit si. Jo.
Tak jo, tak Marky, děkuju. Tak se mějte. Mějte se krásně. Ahoj. Čau.